dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuju uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji uctivě. Kdy bude mistrovství světa v ledním hokeji na Slovensku? Vlastně na to těším, to miluji teda, když vyhráváme, že jo? A když prohráváme, tak do 2-0, pak jdu pryč. Teda když prohráváme o 2 góly. Ale zrovna jsem si tak říkal, teď vidím, jak se to chystá, ty oslavy, oni vždycky mají pak ten pompézní nástup a je to takový, jako... Já tady mám taky hezký nástup, že mi hraje takhle kapela. Ale není to takový jako, pozor, já jsem tady šťastný a pro mě diváci jsou všechno vy. To je pro mě ohromná čest a já si to vážím, ale trošku slavnostnější jsem si říkal, bych si to taky někdy mohl udělat, ono to samozřejmě souvisí trošku s rozpočtem, já ho mám malinko menší než mistrovství světa v hokeji. Ale říkal jsem si, že bych si to taky jednou udělal trošku slavnostní, tak když bude mistrovství světa v hokeji, je to dobrá příležitost, tak mě dovolte, abych vám ukázal, jak mám slavnostnější nástup já, jo?